Takže přátelé, já vás vítám na naší jubilejní 10. Noci věců. Vidím mezi vámi již po 10. některé známé tváře, takže jsem rád, že jste nám zůstali věrní. Stejně tak jako jsem rád, že nám zůstal věrný Petr Kulhánek, který je maličko zaháčkován vlastně i na naší hvězdárně a naše hvězdárna vlastně stála v zrodu své vědecké kariéry, je to tak? Určitě. No před mnoha lety jsem tady dělal jako demonstrátor, takže za gymnaziálních let. Takže ty lidičky, které tady potkáváte na chodbě a které vás, kteří vás směrují, kam máte jít a vykládají vám nočeně podale pohledek, tak před, kolik jsi říkal, 100 lety, takový... Tam, byl, daleko, daleko, no. Takový byl i tady Petr. Já myslím, že Petra asi není třeba nějak zvlášť uvádět k letošní Noci věců snad jen tolik, že letos stejně jako první dva ročníky jsme nedostali na pořádání této akce ani korunu, takže vše, co tady máte, je čistě v naší režii. Snažili jsme se, abyste to na kvalitě programu nepoznali. Fakt, že je to zadarmo, zkuste ocenit třeba tím, že si tam zakoupíte za 10 Kč kotíka a hodíte si ho do černé díry. To je, myslím, pro nás dostatečné ocenění. Jakube, proč není letos panelová diskuze a strčil si mě sem samotnýho? Protože už jsem měl panelové diskuzí dost a panelová diskuze bude zase příště, pokud se toho dožijeme. Dobře. Aspoň jeden z nás. Vlastně musíme oba, protože jinak to nebude žádný panel. Jo. Takže Peťa vám poví, jak máte získat Nobelovu cenu. On nechtěl, abych říkal, že kdybyste někdo měl nějaký nápad, nějakou práci na Nobelovu cenu, abyste mu ji poslali k posouzení. Jakub ví, co říká, protože mě chodí zhruba 200 mailů denně, ve kterých jsou různé nápady úžasné a ještě úžasnější a nestíhám na to odpovídat, takže jestli takhle veřejně ještě vyzve. Já to samozřejmě vím a pochopitelně tady na Hvězdárně také shromažďujeme takovéto práce. Takže máte někdo takový nápad, tak to buď publikujte, to pošlete do komunity. Já mám takový desky. Nás nejvíce potěšíte. Já mám takový desky, na kterých jsem napsáno Lidoví myslitelé a nejdříve zaujímali jeden šuplík a teďko se rozrostli, že už celá levá polovina stolu je zasunuta těmito materiály a nevím, co s tím. Ale jednou budu bohatý, až to dám do sběru. Máš na to, co dělat, Peťo. Takže já už nebudu zdržovat, předávám slovo Petrovi. Petře, snaž se být dochvilný, ale ty umíš, takže máš na to hodinu a 9 minut. To já právě neumím, já jsem nacvičený z fakulty na 90 minut, víš, takže mě musíš zastavit po hodině. Nikdo nebo sem poslat nějakého vyháněče. Někdo přijde a vypne prou. Tak. Dobře. Takže děkuji vám, že jste přišli. Peťo, je to tvoje. Děkuji. Takže to téma jsem obsal z programu, jak dostat Nobelovu cenu za fyziku. Popravdě řečeno nevím, protože jsem ji nedostal a nevím, jak se to dělá. Ale je to asi dosti složité, protože těch Nobelových cen je jako šafránu. A ono to má svá určitá pravidla, která jsou relativně komplikovaná. Například Nobelovu cenu nemůže dostat více jak 3 lidi naráz danou Nobelovu cenu. Takže to je docela v dnešní době problém, když vědecké objevy se dělají v obrovských kolaboracích, které čítají stovky lidí a když se dneska podíváte na články z CERNu nebo z Evropské kosmické agentury, tak ten článek začíná 4 stránkami seznamu pracovníků, kteří se na tom podíleli a komu pak tu Nobelovu cenu dát. Takže většinou se dává vedoucím, zatím nebyla daná celé kolaboraci a asi se tohle to bude muset nějak řešit. Další pravidlo, které platí pro udělování Nobelových cen, je, že to musí dostat živý člověk. To se zdá být rozumné, co by s tím ten mrtvý dělal samozřejmě. Na druhou stranu je spousta lidí, jejichž práce je doceněna teprve až po smrti a ty už Nobelovu cenu nikdy získat nemohou.
Potom je docela zajímavé, že nominace na Nobelovu cenu se sbírají do konce ledna daného roku a pak se o tom diskutuje, kdo ji získá. Takže vlastně, když uděláte nějaký objev 1. února, tak už nikdy nemůžete dostat Nobelovu cenu v tom samém roce. Až třeba o rok později, nebo o 10 let později, nebo když se dožijete o 50 let později. Většinou ty Nobelovy ceny se dávají lidem za práci, kterou udělali do 30 let svého věku. Jsou výjimky samozřejmě. Takže pakliže je někomu přes 30, tak už je pro Nobelovu cenu naprosto mrtvý, což je můj případ. Na druhou stranu mě je 55 roků a průměrně ocenění jsou právě 55 let, takže jakási malá šance zůstává, ale myslím si, že velmi malá. Co se týče lidí, kteří si píší v různých materiálech, zejména životopisech, že byli nominováni na Nobelovu cenu, to zní strašně vznešeně, že jo? Ale nominovat vás může každý kamarád. A těch nominovaných je obrovské množství i v České republice. Někteří, vlastně skoro všichni z našich prezidentů, byli mnohokrát a opakovaně nominováni na Nobelovu cenu. Či jestliže budete číst někde v novinách životopis kohosi, kde píše, že byl nominován na Nobelovu cenu, neznamená to vůbec nic, prostě nějak jeho kamarád ho nominoval a ta nominace neprošla, byla neúspěšná. Takže ono to budí respekt, ale naprosto zbytečný. Nobelova cena souvisí samozřejmě už podle jména se jménem Alfreda Nobela, což byl velice známý vynálezce, veřejnosti je znám jako vynálezce dynamitu, ale on v prvních letech své vědecké kariéry se zabýval nitroglycerínem a to je velice výbušná látka. A při experimentech s touto látkou mu to několikrát explodovalo a při jedné takové explozi se mu podařilo zabít svého bratra. A to velice těžko nesl, tak se snažil nalézt nějakou formu nitroglycerínu, která by nebyla výbušná. A tím vlastně došel k tomu vynálezu dynamitu, který ho proslavil, protože dynamit sám o sobě výbušný není. Potřebuje k tomu ještě rozbušku, která tu explozi iniciuje a autorem té rozbušky je také on. Má za sebou stovky patentů, vlastnil obrovské množství společností a po smrti toho svého bratra ty experimenty přestěhoval na loď, kterou k těm experimentům zakoupil. Říkal se, že tam spáchá té škody nejméně, kdyby to explodovalo. Naštěstí už se tak nestalo. A za tu svoji vědeckou kariéru schromáždil obrovské množství peněz a ty vlastně potom věnoval pro vědecký výzkum, který je ve prospěch lidstva, založil Nobelovu nadaci a ta disponuje tím jeho majetkem, který je obrovský a Nobelova cena se každoročně vyplácí pouze z úroků. Takže to jeho jmění se vůbec nemění, je to pouze z úroků a činí 10 milionů švédských korun, což je zhruba 25 milionů korun českých. Obrázek, na který se díváte, je Nobelova medaile, takovouto medaili každý oceněný získá. Kromě té medaile získá i diplom. Ty diplomy jsou každý originálem, čili každý ten oceněný má jiný diplom. Naproti tomu tahle ta medaile, ta je pro všechny stejná. A Nobelova cena se uděluje za fyziku, chemii, fyziologii a medicínu, literaturu a úsilí o mír. A protože já jsem fyzik, tak budu hovořit pouze o Nobelových cenách za fyziku. Ukážeme si některé zajímavé Nobelovy ceny, povíme si také o té poslední. Zejména se vyvaruji diskutování o Nobelových cenách za úsilí o mír. Tomu vůbec nerozumím a zdá se, že čím jsem starší, tím méně rozumím současnému světu a nechápu nejrůznější útoky na různé země. A je to někdy tristní podívaná, takže tím bych se docela nerad zabýval, ale když jsem se k tomu dostal, tak jsem byl nedávno ve Spojených státech na Arlingtonském hřbitovu
a tam jsou ty řady mrtvých vojáků a tam vidíte ty mrtvé vojáky z Afghánistánu a z Vietnamu a odevšať. A my jsme tam byli v době, kdy se připravovaly útoky na Sýrii a ještě nám tam rozdávali takový plakátky s vlastně mapkou toho hřbitova a tam byla jedna oblast, kde bylo napsáno Reserved Area. Tak jsme si říkali, to je jasný, to je pro tu Sýrii, že jo. První vůbec udělená Nobelova cena byla v roce 1901 Wilhelmu Konrádu Röntgenovi a je to Nobelova cena, o které asi není sporu, že byla udělena zcela právem. Je to Nobelova cena za objev röntgenových paprsků nebo paprsků X, jak se jim říkalo v době röntgena. A to je tvrdé elektromagnetické záření, které proniká lidskými tkáněmi a je možné tím zobrazovat kosti. A tady ten prospěch pro medicínu je dneska, myslím si, jednoznačný a byl už jednoznačně znám i v době udělení té první Nobelovy ceny. Pojďme se zabývat pár takovými čísly o udělování Nobelových cen za fyziku, prosím. Takže celkem od toho roku 1901 bylo uděleno 107 Nobelových cen. Bylo oceněno mnoho fyziků, celkem 196, téměř 200. Už jsem říkal, že maximální počet oceněných jsou 3. Velmi málo kdy je oceněn jeden z těch 196 fyziků, to bylo 47 cen, kterých bylo uděleno jedinému vědci a průměrný věk těch oceněných je 55 roků. Tady se díváme na Nobelovské diplomy za teorii silné interakce. Silná interakce je velmi, velmi důležitá. To je interakce, která vlastně drží pohromadě atomové jádro. A to atomové jádro je složeno z neutronů a protonů. Dneska využíváme právě silnou interakci v atomových reaktorech k získávání energie. Ale ty neutrony a protony, ze kterých je složeno atomové jádro, nejsou jednoduché částice. Ty neutrony a protony jsou sami o sobě ještě složeny z kvarků. Takže to, co je na tom diplomu zobrazeno, je vlastně jeden takový neutron nebo proton, který je ještě složený ze 3 kvarků. To, že jsou ty neutrony a protony složené ze kvarků, bylo dokázáno v roce 1969 na Stanfordském lineárním urychlovači. A dohromady ty kvarky v tom protonu nebo neutronu drží cosi, čemu říkáme gluony. My se na ty gluony můžeme dívat buď jako na částice nebo na nějaké pojivo. Také ten název gluony je z anglického slovíčka glue, což znamená lepit. Je to jakýsi sliz, který spojí dohromady ty 3 kvarky do jedné elementární částice. A tady na těch diplomech je krásně vidět, jak každý ten diplom je jiný a ta představa toho, jak ty gluony drží pohromadě ty 3 kvarky, je tady znázorněna nějakými elipsami, že to je nějak provázané. Na tom horním jsou tam nějaké tyčky nebo spirálky, na tom dalším diplomu je to ještě jinak. A to je vlastně historický vývoj, jak si lidé představovali, že ty kvarky drží pohromadě. V době, kdy dostával Frank Wilczek, David Gross a David Pulitzer Nobelovu cenu za silnou interakci, to bylo tuším v roce 2004, tak už bylo známo, oni za to dostali, jak to gluonové pojivo funguje a že to je skutečně spíše nějaké lepidlo, které to drží pohromadě. My si to pak ještě ukážeme. Ale na těch diplomech právě je hezké, že tam kreslíři zakreslili ty historické situace a ten historický vývoj toho, jak si to lidé představovali. Ty kvarky také nejsou ve skutečnosti kuličky, protože jsou to bodové částice bez vnitřní struktury, ale zase, kdybyste chtěli nakreslit bod takhle na Nobelovský diplom, tak tam nezůstane vůbec nic, že jo, samozřejmě. Což mě připomnělo jeden hezký příběh z doby komunistické éry, kdy bývalo zvykem zvát různé vědce, aby povídali dělnické třídě.
tím, ne, že by bylo něco proti dělníku, ale taková doba prostě byla, dělnická třída vedla tuto zemi, takže vždycky svezli do Prahy nějaké dojičky z JZD a nějaký vědec si měl vyprávět něco zajímavého. A panu profesorovi Brdičkovi řekli, že teda má mít přednášku o teoretické mechanice, svezli tam dva autobusy z těch nějakých JZD do městské knihovny, do přednáškového sálu. A on si to tedy vychutnal, protože věděl, že to nemůže odmítnout a že by přišel o místo, že teda musí odpřednášet, tak tam přišel. Teoretická mechanika je zcela obtížná disciplína, ale on vymyslel, jak to udělat. Povídal o kosmických letech a jak teoretická mechanika umožňuje navigovat vlastně vesmírné lodi, což je jistě téma velmi zajímavé. Nicméně před tou přednáškou organizátorům řekl, no ale soudruzi, tady já nemohu přednášet, tady není tabule, že jo. No a soudruzi začali schánět tabule a teď si představte, že to trvalo půl hodiny, takže ty naštvaný dojičky z toho JZD, který chtěli dávno být na nákupech, naštvaný manželé, kteří chtěli být dávno v hospodě, protože byli v Praze, a Brdička, který se tam pod fousy usmíval a čekal teda, až mu přinesou tabuli, pak pronesl brilantní přednášku o kosmických letech a za celou tu přednášku tu tabuli použil jenom jednou jedinkrát, když hovořil o hmotném bodu a zeptal se do sálu, soudruzi, víte, co to je hmotný bod? A oni kroutili, že nevědí. A on vzal křídu a udělal malou tečku a řekl, ten hmotný bod je ještě menší. Že tím vlastně se mu podařilo dostat ty organizátory naprosto do kolen. Určitě je zajímavé, jak mnoho žen dostává Nobelovy ceny. Nevím, jak je to v jiných oborech. Možná to bude o trošku lepší, ale o moc určitě ne. Ve fyzice z těch 196 oceněných byly pouze dvě ženy za celou historii udělování Nobelových cen. Jedna byla Marie Curie Sklodowská, to je asi všeobecně známo, to je persona, která byla velmi medializovaná, takže nepochybně toto jméno jste slyšeli. Ale ta druhá žena je také velmi důležitá, Maria Majerová, která objevila slupkovou strukturu atomového jádra a vlastně přispěla ke vzniku těch atomových elektráren a k pochopení toho, jak atomové jádro funguje. Marie Curie Sklodowská byla zcela výjimečná, protože dostala Nobelovu cenu dvakrát. Jednou ji dostala za fyziku, to bylo v roce 1903, a po druhé v roce 1911 ještě za chemii. Takže je to tedy velmi výjimečná žena. Na druhou stranu skutečně nevím proč, ta fyzika ženám nepřeje, je jich velmi málo. Konec konců, když se podívám na naší fakultu a vidím tam těch 200 kluků a na ně dvě nebo tři holky, tak je to taky většinou velice tristní pohled. Takže ženy ve fyzice nejsou, tak když tak šiřte, že by bylo dobré, kdyby byly. Tady kde je Matuš, ten můj student, je tady? Tady. Co ty tvé dvě dívky, které si přivedl, zabývají se fyzikou? Ano nebo ne? No jestli se zabývají fyzikou, aby jsme věděli, jestli má fyzika budoucnost i... Ano? Dobře, no tak snad. Jednou jedinkrát byla Nobelova cena za fyziku udělena dvakrát, což je naprosto výjimečná záležitost a byla udělena Johnu Bardeenu a poprvé mu byla udělena za objev tranzistoru v roce 1956 a to je objev zcela výjimečný. Ten odstartoval vlastně elektronickou revoluci, ze které těžíme dodnes. Po tranzistoru přišly integrované obvody a nebýt toho objevu tranzistoru, tak bychom dneska neměli televize takové, jaké jsou, neměli bychom mobily, neměli bychom žádnou elektroniku. Čili to je objev, který si určitě Nobelovu cenu zasloužil. A po druhé dostal Nobelovu cenu v roce 1972 za vysvětlení supravodivosti. On nebyl sám, byli tři, kteří dostali tuto Nobelovu cenu.
Supravodivost byla objevena už v roce 1911 kamerlingem Ohncem, ale to vysvětlení přišlo mnohem později, co se tam děje a proč látky mohou být supravodivé a supratekuté. A to je jev, který je také nesmírně důležitý a dneska ho využíváme v nejrůznějších technologiích. Takže je to jediný vědec, který dostal Nobelovu cenu dvakrát a to naprosto právem. Když jsme u těch drbů o Nobelových cenách, tak si myslím, že určitě je zajímavý nejmladší nositel Nobelovy ceny. Ten nejmladší nositel je Lawrence Bragg. Dostal ji v roce 1915, když mu bylo pouhých 25 roků. Ono není výjimečné dostat Nobelovu cenu za práce, které lidé udělali mezi 20. a 25. rokem věku. Takových oceněných je víc. Ale to, že ji dostal přímo v 25 letech, to je zcela výjimečné. A on ji dostal proto, že pracoval v laboratoři svého otce. Oba pracovali na společné problematice, na zobrazování struktury krystalů pomocí rentgenového záření. A výjimečná ta Nobelova cena je nejenom tím, že Lawrence Bragg se stal nejmladším nositelem Nobelovy ceny za celou historii, ale jeho otec William Bragg dostal tu Nobelovu cenu s ním. Takže je to jediná situace, kdy Nobelovu cenu získali otec a syn naráz. Pak jsou léta, ve kterých měli lidé naprosto jiné starosti než udělování Nobelových cen, ať jsou to léta válečná nebo léta vleklých ekonomických krizí, takže v těchto letech se Nobelovy ceny neudělovaly. Není těch roků mnoho, jsou tady vypsány všechny. 1916 to je první světová válka, 1931 je ekonomická krize a tak dále. Je to několik let, ve kterých Nobelova cena nebyla udělena vůbec. Já bych se nyní trošičku podrobněji věnoval dvěma Nobelovým cenám. Jedné za elektroslabou interakci, která je zcela výjimečná, a druhé, která je ta poslední. To je Nobelova cena za vlastně předpověď Higgsovy částice. Asi jste o tom slyšeli, bylo to velmi medializováno. A je to aktuální i z toho důvodu, že Peter Higgs přiletí 7. října do České republiky a 8. října bude mít přednášku v Paláci kultury, takže je to velmi aktuální, proto se o tom zmíním. Abychom pochopili, za co byly tyto dvě Nobelovy ceny uděleny, tak bych udělal takový krátký výlet do světa elementárních částic. Elementární částice, vlastně první objevená elementární částice byl elektron, pak následoval proton, částice jádra, třetí byl neutron v roce 1932. Pak se později ukázalo, že proton a neutron nejsou elementární částice, že jsou složeny z kvarků. A ta situace se zkomplikovala a najednou začalo být v 60. letech všechno strašně složité. Těch elementárních částic bylo obrovské množství, stovky elementárních částic, totální chaos, nikdo nevěděl, co se děje. Některé ty částice vypadaly podobně, vypadaly, že jsou sobě příbuzné. A chtělo to takový radikální řez, jako se odehrál ve fyzice atomů, když Mendelejev udělal periodickou tabulku prvků a udělal pořádek v chemických prvcích. No a této úlohy se zhostily v polovině 60. let. Bylo těch lidí několik, asi nejznámější je Gell-Mann a Zweig, kteří navrhli, že ty částice některé jsou složené z kvarků a právě podle toho, jaké kvarky obsahují, tak vytvářejí ty příbuzenské rodiny, které mají podobné vlastnosti. Ukázalo se po 4 letech, že to je pravda, kdy byly kvarky objeveny, alespoň ty první, takže dneska vlastně víme, že existují 4 druhy částic. První druh to je elektron a jeho příbuzní. Elektron je nesmírně důležitý, dělá atomární obaly a díky elektronu jsme takoví, jací jsme, protože jsme složeni z atomů a ty naše atomární obaly brání tomu, aby jsme tady třeba prolétli tou podlahou někam dolů do pekel, protože ty naše elektrony interagují s těmi elektrony v té podlaze a ta podlaha se nám zdá pevná. Kdyby jsme neměli elektrony, tak už tady nejsme a jsme všichni v pekle.
V roce 1936 se ukázalo, že existuje ještě jeden elektron, takzvaný těžký elektron, někdy se mu říká myon, to je ta částice mí, a v 70. letech byl objeven ještě supertěžký elektron, neboli tauon. Ten těžký elektron je 200x hmotnější než obyčejný elektron, ten supertěžký elektron je 3500x hmotnější. Oni jsou nestabilní, jak ten myon, tak ten tauon. Ten myon vydrží asi 2 mikrosekundy, ten tauon vydrží asi 1/10 biliontiny sekundy, což se zdá být jako strašně krátké časy. Jestli si nepředstavíte, co to je 1/10 biliontiny sekundy, tak já si to taky nepředstavím. To si nepředstaví nikdo samozřejmě. A člověk tak pokývě a řekne, to je asi hrozně málo, že jo? Ale je to hrozně málo z hlediska člověka. Člověka, který posuzuje věci sekundami, dny, roky. Ale z hlediska světa elementárních částic je to doba velmi, velmi dlouhá, protože takový den ve světě elementárních částic, to je doba, za kterou foton proletí atomové jádro. A ta doba je žádná celá 0,00022 nul, a teprve na 23. místě bude jednička sekundy. Či to je takový den ve světě elementárních částic. A proti tomuto dni ve světě elementárních částic je ten myon a tauon nesmírně stabilní částice. Či nemůžeme věci posuzovat lidskýma očima, musíme to posuzovat očima ve světě elementárních částic. Když někde vznikne elektron, tak vždycky s ním vzniká také neutrino. A ta neutrina jsou 3. S elektronem obyčejným vzniká elektronové neutrino, s elektronem těžkým myonové neutrino a s tím supertěžkým tauonové neutrino. Neutrina jsou velmi, velmi zvláštní částice a odolávala asi 250 let svému nalezení, protože o tom, že by mohla neutrina existovat, se vědělo od 30. let 20. století. Vědělo se o tom ze zákona zachování energie, kdy při beta rozpadu to nějak nesouhlasilo a tu zbylou energii museli odnášet nějaké částice. Ale až v roce 1956 bylo neutrino objeveno. Bylo to v jaderné elektrárně Savannah River v Jižní Karolíně v jaderném reaktoru. A trvalo to tedy 26 roků, než se objevilo neutrino. Proč tak dlouho unikalo? Neutrino totiž nemá náboj, takže neinteraguje s nabitými částicemi, neinteraguje s atomárními obaly. Proto je pro něj atom průhledný, ale je pro něj průhledné i jádro, protože neinteraguje s kvarky. Neutrino interaguje pouze takzvanou slabou interakcí. Ta má dosah 10^-17 metrů. Žádná celá 0,00016 jednička metru. Takže aby neutrino zainteragovalo s látkou, tak musí vlastně se přiblížit k nějaké elementární částici na vzdálenost 10^-17 metru. To se stane málo kdy. Takové neutrino prolétne celou zeměkoulí a vůbec mu to nevadí, je pro něj naprosto průhledná, prolétne naším tělem. Kdybyste si nakreslili na ruku čtvereček o velikosti 1 cm², tak za každou sekundu jim prolétne 60 miliard neutrin. Tolik neutrin tady je třeba z našeho slunce. A přesto to vůbec nevnímáme, jsme ponořeni do světa neutrin, který je tady všude kolem nás a my o něm nevíme. A ta interakce neutrin s lidským tělem je tak strašně malá, že za celý lidský život v průměru za 80 roků si lidské tělo z těch obrovských miliard a miliard neutrin chytí jedno jediné, které projde. Takže neutrina vlastně tvoří svět sám pro sebe, který tady kolem nás je a my o něm nevíme. Jednou se třeba ta neutrina naučíme chytat, to by bylo moc dobře. My umíme chytat neutrina sluneční, umíme dneska chytat neutrina z jaderných reaktorů, z explozí supernov, neutrina z kosmického záření, ale neumíme chytat neutrina z období velkého třesku. A tohleto, kdyby jsme uměli, to by bylo strašně krásný, protože bychom nahlédli do té kuchyně velkého třesku a věděli bychom, co se tam děje, i když těch možností je samozřejmě více. A v poslední době se ukázalo, že budeme umět chytat takzvané reliktní gravitační vlny, takže nejsme bezmocní. A ta otázka, která trápí fyziky a lidstvo, jak vznikl vesmír, tak se blíží svému řešení a myslím si, že nebude dlouho trvat, abychom toto poznali. Nicméně,
Popsali jsme si tuto skupinu těch zelených částic, elektron a jeho příbuzní. Pak jsou tady kvarky, to je druhá skupina, která tvoří ty složené částice, jako je třeba neutron a proton. Pak jsou tady takzvaní nosiči sil, to jsou částice, které jsou zodpovědné za jednotlivé síly v přírodě. Tato částice, která se označuje písmenkem gamma, to je foton. Ten asi všichni důvěrně známe jako světelné záření. A to je částice, která je zodpovědná za elektromagnetické děje. Když si vaše děti dají magnetku na lednici a připíchnou si tím obrázek, tak ta magnetka tam drží právě kvůli těmto částicím. Ty způsobují tuto interakci. Pak máme další částice, gluony, to je to lepidlo, ten sliz, který drží pohromadě kvarky v třeba neutronu a protonu. Pak jsou tady částice Z a dvojité V, to jsou částice slabé interakce. Slabá interakce je asi nejméně známá. A pokud máte dost peněz, tak si zaplatíte letadlo, odletíte na Island a tam uvidíte ty gejzíry krásný. A to je důsledek slabé interakce. Slabá interakce třeba způsobuje radioaktivní rozpad a ten probíhá vnitru země a ohřívá vlastně ty vodní masy, které se pak dostanou ven. Takže slabou interakci můžete pozorovat na Islandu. Mě teď jeden kamarád říkal, my jsme nedávno byli na expedici v Anglii, a říkal, co dál, měli bychom letět na Island. Tak jsem říkal, to je výborný nápad, že na to peníze, že jo? Protože Island je obecně velice drahý. No a poslední částice, která je tady uprostřed, to je ona Higgsova částice, za kterou byla udělena poslední Nobelova cena. Byla to veliká sláva, protože je to poslední částice standardního modelu, která ještě odolávala objevu. A tato částice uděluje hmotnost některým těm polním částicím a způsobuje vlastně to, že se chovají tak, jak mají. A Peter Higgs tento mechanismus objevil v roce 1964. Ta částice byla objevena v roce 2012, takže je to nejdéle objevovaná částice. Jestli jsme říkali, že neutrino, tam to trvalo čtvrt století, tak u té Higgsovy částice to trvalo půl století, než byla objevena. Je to teda taková nejzatvrzelejší částice, která nejdéle unikala pozornosti lidí. Na tomto obrázku vidíme ještě jednou neutrony a protony a vzpomeňte si na ty Nobelovské diplomy, kde tam byly kresleny nějaké pružinky, čárky, tak tady to je asi nejvěrnější realitě. Jakýsi sliz, který to tam drží pohromadě ty kvarky v té částici. Sám ten Higgsův mechanismus, který byl objeven v roce 1964, je často spojován s Petrem Higgsem a myslím si, že široká veřejnost neví, že ta doba byla nazrálá tomu. To je tak ve fyzice vždy. Některé objevy vlastně čekají velmi dlouho a některé jsou jasné, protože je ve fyzice nějaký problém, který se musí neprodleně řešit. K takovým neprodleným řešením byla třeba speciální relativita Alberta Einsteina. V roce 1905, tu kdyby neobjevil Albert Einstein, tak by během několika týdnů, maximálně měsíců, to objevili jiní, ať to byl Minkowski, Lorentz, kteří se tím zabývali. Ale to, co udělal Albert Einstein, bylo v roce 1916 obecná relativita. O tom nikdo nevěděl a to je ta jeho největší zásluha. Tam by to mohlo trvat roky, desetiletí, než by na to přišli jiní. A tady u toho Higgsova mechanismu to byla velmi podobná situace té speciální relativitě, kdy v podstatě problém byl jasný. Při pokusech o sjednocení elektromagnetické a slabé interakce se nedařilo udělit hmotnost těm polním částicím. A mnoho skupin na světě vymýšlelo mechanismus, jak by ty částice mohly tu hmotnost získat. A nezávisle na to přišly tři skupiny ve stejné době, dokonce dvě to publikovaly ve stejném časopise, aniž by o sobě věděli, ve stejném čísle na různých stránkách. A jedna ta skupina, to byly Američané, kteří jsou napsány v tomto rámečku, oni se více zabývali symetriemi v přírodě a jakoby bokem objevili ten mechanismus, jak částice získávají hmotnost. Pak byl Peter Higgs, který byl solitér, který to udělal sám.
A pak tady byl Robert Brut a François Englert, což jsou Belgičané, kteří učinili úplně tentýž objev, takže tři skupiny nezávisle na sobě ve stejném období roce 1964 tento objev učinili. A když se udělovala Nobelova cena, tak říkal jsem, že se může vidět maximálně třem lidem, tak je jasné, že ti to vypadli, těm to nešlo, protože dohromady už by to dalo víc jak tři. Takže se udělala Petru Higgsovi a měla se udělit těmto dvojicím, ale když se podíváte, Robert Brut zemřel v roce 2011 a Nobelova cena nesmí být udělena zemřelým, takže tu Nobelovu cenu za Higgsův mechanismus získali Peter Higgs a François Englert. Tito dva zůstali a je to teda v pořádku podle patřičných pravidel. K tomu mechanismu já se za chviličku vrátím, je velice zajímavý. Vrátím se k němu víceméně hned. Je to mechanismus, který z hlediska matematiky je relativně komplikovanou záležitostí a popisuje se mnoha rovnicemi a velmi těžko se vysvětluje veřejnosti. Nicméně v roce 1993 britský ministr pro vědu a školství vyzval fyziky, jestli by někdo nevymyslel, jak to vysvětlit i takovému člověku, jako je on, prostě blbému ministru, jak ten mechanismus vysvětlit. No a nabídl za to flašku kvalitního šampaňského, jestli se najde někdo, kdo to vysvětlí i jemu, aby to pochopil. A nakonec se našel a vznikl tento příběh, který se nazývá příběh o výběrčím daní, který vám teďko odříkám a myslím, že z toho ten Higgsův mechanismus pochopíte asi velice dobře. Mně samotného by to nenapadlo to takto vysvětlit a je to mnohem hezčí než matematické rovnice. Já vám pak pustím animovaný film, který k tomu existuje, je v angličtině, proto to nejprve vysvětlím česky, abyste věděli, co v tom filmu je. Takže představte si, že v nějaké velké světové laboratoři, nejlépe v CERNu, probíhá konference a na té konferenci je večírek, takže je tam veliké množství fyziků, kteří diskutují nad vážnými problémy tohoto světa, přitom popíjejí, takže mají nepochybně dobrou náladu. A jsou v celém tom sále a když se bude dělat pozorovatel z dálky, tak z dálky uvidíte prostě dav vlnících se fyziků a víceméně nerozlišíte, jestli tam je jednotlivý fyzik nebo jestli je tam dav. A teď si představte, že tenhle ten dav, tomu budeme říkat Higgsovo pole. Ve fyzice totiž je jedno, jestli je něco pole nebo částice, to rozlišujeme tady v makrosvětě, ale v tom světě malých rozměrů je to jedno. A když se podíváte z dálky a bude se to vlnit, tak se vám to bude zdát jako nějaké spojité prostředí. Nemusíme být v CERNu, stačí na Letný, jak jsou různý demonstrace, teď už teda ne, ale byly tam různý demonstrace. Tak si představte, že se z hradu někdo dívá na tu Letnou a teď tam vidí, že proti němu protestuje dav. Ale to je dosti daleko, takže tam uvidí prostě něco se vlnící a řekne, tam je něco vlnícího, se nějaký pole, že jo. A pak tam přijde úderný řečník a začne něco vykřikovat a ten dav se zhlukne kolem něho a ten z toho hradu skaleným zrakem uvidí v tom davu, jak tam vznikl jakýsi chomáč, že jo. A řekne si, tam je nějaká částice. A takhle přesně to je ve fyzice. My někdy to popisujeme jako pole, jako něco vlnícího se a někdy jako částici, zhluk prostě. A tady z té Letné se přemístíme teda zase zpátky do CERNu na tuto konferenci, je ten dav těch fyziků, kterému budeme říkat Higgsovo pole nebo Higgsova částice. Je to prostě pole, když se díváme z dálky a vlní se to. No a teď si představte, že tam někde nalevo jsou dveře a těmi vejde výběrčí daní. No to je pech, že jo, to je takový zmetek, se kterým se, no dneska mi zrovna přišel doporučený dopis, nevím, co to je. Je na tom podepsaný finanční úřad, tak zatím jsem to neotevřel. Sbírám odvahu, to jsou vždycky, je to s červeným pruhem, že jo, to nevěští nic dobrého. Tak tenhle ten výběrčí daní přijde vlevo do toho sálu a no, s tím se nikdo nebude bavit, že jo? Oni se rozestoupějí a ten výběrčí daní jde k tomuhle tomu barpultu si dát panáka.
On tam vejde teda, tady už je ošklivej, to je on, jo. On tam vejde rozjásaný a teď, jak se s ním to nebaví, tak teda prochází a čím dál tím má kyselější a kyselější výraz. Přijde k tomu barpultu, dá si panáka, dá si ještě jednoho a zase odchází pryč. A v podstatě ten člověk s tím davem neinteraguje. Nikdo se s tím nebaví, nikoho nezajímá. A to je případ částice, která s tím Higgsovým polem neinteraguje. Takovou částici je třeba foton. Foton má nulovou hmotnost a neinteraguje s tím Higgsovým polem, kterým je vyplněný celý vesmír. No a teď tam přijde někdo zajímavější. Zase se otevřou dveře, výběrčí daní toho už vzal čert a přijde tam sám Peter Higgs. No to je persona, která je strašně zajímavá. A každý z toho davu se s ním bude chtít potřást rukou. Každý mu bude chtít říct, co dělá ve své laboratoři, jak je to důležitý pro lidstvo a že chleba bude levnější a tak dál. Takže ten Higgs, než si dojde pro to pivečko k tomu barpultu, no tak tím stráví půl hodiny, možná hodinu, protože se bude prodírat tím davem a každý bude chtít s ním hovořit. A to je případ elementární částice, která interaguje s tím polem a získá hmotnost. A tím, že získá hmotnost, tak se vlastně pohybuje pomaleji. Interaguje prostě s tím polem. Či takhle vypadá ten mechanismus toho Higgsova pole, které s některými částicemi neinteraguje, s fotonem, to je výběrčí daní, a s některými částicemi interaguje velmi, třeba s Petrem Higgsem, protože jsou nějak zajímavé a těm udělí svoji hmotnost. Pak tam v tom filmu uvidíte ještě člověka třetího, který tam vstoupí a to je nějaký posel zajímavých zpráv. A teďko kolem toho posla se zhlukne ten dav a budete vidět najednou, jak tam vznikne jakoby částice z toho pole. Vznikne tam zhluk. A teďko oni o tom rokují, o té zajímavé zprávě, kterou ten posel přinesl a teď ji šíří dál a někde jinde se objeví hlouček, který o tom diskutuje a někde jinde. Takže uvidíte vlastně to, co z dálky se zdá jako vlnící se pole, že najednou se tam vynoří hlouček, tady se vynoří hlouček a to je vlastně částice, která se zrodila z toho pole. Já myslím, že nebudu dál povídat, pustím ten film. Ono je to tedy anglické, ale to nevadí. Ten příběh tam v tom určitě naleznete. Without a doubt, the most exciting scientific observation of 2012 was the discovery. 2012 byl objeven Higgsův bozon. Particle named after physicist Peter Higgs. Peter Higgs. The Higgs field is thought to give mass to fundamental subatomic particles like the quarks and leptons that make up ordinary matter. The Higgs bosons are wiggles in the field, like the bump you see when you twitch a rope. But how does this field give mass to particles? If this sounds confusing to you, you're not alone. To je ten ministr, co neví a vypisuje teda sázku o flašku, jestli někdo mu to vysvětlí. Doing explanation with something like this. Suppose there is a large cocktail party at the CERN laboratory filled. A už jsme v CERNu na té konferenci a na večírku. If a tax collector enters the party, výběrčí daní přichází. They could very easily cross the room to get to the bar. The tax collector wouldn't interact with the crowd in much the same way that some particles don't interact with the Higgs field. The particles that don't interact. Či to je částice, která neinteraguje s tím polem. Now suppose that Peter Higgs entered the same room, perhaps in search of a pint. A toto je Peter Higgs, který interaguje. Immediately crowd around Higgs to discuss with him their efforts to measure the properties of his namesake boson. Because he interacts strongly with the crowd, Higgs will move slowly across. Všimněte si těch žlutých postaviček, to je ten zhluk, který se z toho pole vynoří. So if that's the Higgs field, how does the Higgs boson fit into all of this? Let's pretend our crowd of partygoers is uniformly spread across the room. Now suppose someone pops their head. To je ten posel zajímavých zpráv. Some distant rival laboratory. People near the door will hear the rumor, but people far away won't. So they'll move closer to the door to ask. This will create a clump in the crowd. As people have heard the rumor, they will return to their original positions to discuss its implications. But people further away will then ask what's going on. The result will be a clump in the crowd that moves across the room. This clump is analogous to the Higgs boson. It is important to remember that it is not that massive particles interact more with the Higgs field. In our analogy of the party, all particles are equal until they enter the room. Both Peter Higgs and the tax collector have zero mass. It is the interaction with the crowd that causes them to gain mass. I'll say that again. Mass comes from interactions with the field. So let's recap.
A particle gets more or less mass depending on how it interacts with the field, just like different people will move through the crowd at different speeds depending on their popularity. And the Higgs boson is just a clump of the field, like a rumor crossing the room. Of course, this analogy is just that, an analogy. But it's the best analogy anyone has come up with so far. So that's it. That's what the Higgs field and the Higgs boson is all about. Continuing research will tell us if we found it, and the reward will probably be more than just a bottle of champagne. Takže to byl onen příběh o výběrčím daní, který, myslím, velice dobře vysvětluje, co to je Higgsovo pole. Je to cosi, co tady prostupuje celý vesmír. Některé části se s ním neinteragují, ty mají nulovou hmotnost, některé s ním interagují, ty získají nenulovou hmotnost. Nobelova cena, o které bych chtěl velmi krátce pohovořit, je elektroslabé sjednocení. Je to vlastně současný model, jak spojovat interakce dohromady, a jeho autory jsou Steven Weinberg, Abdus Salam a Sheldon Lee Glashow. Všichni tři se ve fyzice zapsali velice významným písmem, nejenom co se týče této Nobelovy ceny, kterou získali v roce 1979. Oni vlastně navrhli mechanismus, jak by měla dohromady elektromagnetická slabá interakce fungovat, a navrhli existenci polních částic slabé interakce a nikdo nevěděl, jestli existují nebo ne. A ty polní částice byly objeveny až v roce 1983 v prosinci první z nich a v lednu 1984 druhá. A s tím se váže další Nobelova cena za objev těch polních částic, protože tím se potvrdilo, že tento styl práce, kdy sjednocujeme interakce, je správný, a tam byla udělena snad jediná Nobelova cena v roce objevu. Ta jedna částice byla objevena v prosinci, to byla částice nabitá, ta neutrální, v lednu 1984. Ti objevitelé Carlo Rubbia a Simon van der Meer byli nominováni ještě v lednu na Nobelovu cenu a téhož roku ji získali, roku 1984. Či to byla naprosto výjimečná situace. Tady se na ně díváme, Carlo Rubbia, Simon van der Meer. Carlo Rubbia se potom stal dlouholetým ředitelem CERNu. Vypráví se, že dosti despotickým a těžko posoudit. V každém případě Nobelovu cenu získali za objev polních částic slabé interakce a získali ji právě v roce 1984. Ten Higgsův mechanismus, o kterém jsme si krátce povídali, souvisí ještě s jedním zvláštním jevem, kterému říkáme spontánní narušení symetrie. Já tady nepůjdu do detailů, ale ta představa je dneska naprosto fascinující, že když se zrodil vesmír, tak existovala jedna jediná prasíla. A ta prasíla se postupně štěpila na další a další síly, jak šel čas. K tomu prvnímu štěpení mělo dojít někdy v čase 10⁻³⁰ sekundy, na úplném počátku, kdy se z té prasíly oddělila gravitace a začala tady existovat gravitace. K tomu dalšímu štěpení mělo dojít někdy v čase 10⁻³⁵ sekundy, kdy se z té prasíly oddělila interakce silná. To je ta interakce, co drží pohromadě atomové jádro. A ještě později v čase 10⁻⁰ nebo 11 sekundy se oddělila interakce slabá a od té doby tady máme všechny čtyři elektromagnetické interakce. A tuhle tu představu právě poprvé se ukázala na tom sjednocení elektroslabé interakce, kterou dělali Salam, Glashow a Weinberg, a která byla osněna Nobelovou cenou, že něco takového vůbec existuje. A za tohleto narušení, že vlastně ta jedna prainterakce se rozštěpí na dvě, za to opět může to Higgsovo pole. Čili to Higgsovo pole nedělá jenom hmotnost částic, ale dělá ještě takovéto štěpení, takže je nesmírně důležité. A ta současná představa tedy je taková, že někdy na začátku byl velký třesk, nějaká prasíla, a z té se postupně oddělovaly interakce až do té dnešní podoby. Kdo ví, jednou třeba se oddělí další ještě a bude tady interakcí více. Jestli je to správná představa nebo špatná, nevíme.
my dokážeme našimi experimenty jít na tuto hranici. Takže vidíme to rozštěpení elektroslabé interakce na elektromagnetickou a slabou. Při vysokých energiích se to chová jako jedna jediná, to dokážeme simulovat na urychlovačích, při nízkých energiích jako dvě interakce. Jak to bylo ale dříve, to je jedna velká neznámá. Ono je vždycky dobré, když někde uslyšíte, jak vypadal vesmír, když byl mladý, mít v paměti takovou tu hranici desetinu biliontiny sekundy, to je 10^-13 sekundy, to je to, kam se dostaneme experimenty. Takovou formu látky dokážeme uměle udělat v laboratoři, takže tam jsme si jisti, že to tak bylo. Ale jestli někdo hovoří o časech kratších, to je hypotéza, to je jedna velká neznámá a tam nikdo netuší, co se v tom vesmíru dělo. Máme sice jisté možnosti, ale velmi, velmi omezené. A uzavřel bych přednášku objevem té Higgsovy částice. Higgsova částice byla objevena v CERNu, což je komplex urychlovačů v blízkosti Ženevy na hranici Švýcarska a Francie. Největší urychlovač, který tam je, se nazývá Large Hadron Collider, má obvod 27 km a je postaven v podzemí, 100 až 130 metrů podzemí je tam tubus, ve kterém tento urychlovač je. Čili na povrchu je Ženevské jezero a Ženeva a hluboko pod tím 100 až 130 metrů podzemí je Large Hadron Collider, na kterém jsou 4 důležité detektory, Atlas, Alice, Compact Muon Solenoid a LHCb. A ta Higgsova částice byla objevena na 2 detektorech současně, na Atlasu a na Compact Muon Solenoidu. Toto je ještě náčrtek mnoha urychlovačů, které tam jsou v CERNu. Celá ta cesta urychlování začíná na lineárních urychlovačích, potom to jde na různé mezistupně, na superproton synchrotron a končí to v tom Large Hadron Collideru. Uvidíme snímek z roku 2007, který jsem fotografoval ještě předtím, než byl Large Hadron Collider spuštěn. Díváme se zhora dolů těch 130 metrů. Je to jako dvě petřínské rozliny na sobě. A tam dole, toto je montážní šachta, se budoval Large Hadron Collider. To je úplný začátek. Začátek vlastně cesty. Ta bombička, kterou vidíte, je bombička s čistým vodíkem. Tadle bombička je pro návštěvy, vevnitř té bedně je ještě jedna, která opravdu funguje, tohle je atrapa, ze které ten čistý vodík přichází nejprve do pece, kde je zbaven elektronů a stanou se z toho jenom čisté protony. Ty pak procházejí doprava do části, která z nich dělá takové balíčky, říká se tomu bančer, balíčky protonů, tu část vidíme teďko, je v této oblasti a ty balíčky protonů pak jdou do lineárního urychlovače. To je tato část, linák. Tím lineárním urychlovačem jsou urychleny ty protony asi na třetinu rychlosti světla. Pak jdou do superproton synchrotronu a z něho do Large Hadron Collideru. Toto už je tunel Large Hadron Collideru v tom roce 2007, kdy se tam mohlo dovnitř. Z těch detektorů, které nás zajímají, je vlastně důležitý pouze Atlas a Compact Muon Solenoid, na kterých byla objevena ta Higgsova částice. Tím tunelem přiletí protony z jedné strany a z druhé strany. V tom detektoru se srazí a z těch spršek částic se pak dedukuje, co se tam dělo, jak se to chová. Toto je největší detektor vůbec, Atlas. Má hmotnost 7000 tun, délku 44 metrů, průměr 25 metrů. Je to teda něco nesmírně obrovského, kde, když stanete u Atlasu, tak člověk si jenom říká, co lidé dokázali a že jsou to vlastně jakési novodobé katedrály. V tuto chvíli je Large Hadron Collider odstaven, takže jsem měl možnost být u Atlasu poprvé, po druhé před spuštěním a po druhé teďko nedávno. A podařil se mi takový krásný kousek, když jsem se z ochozu díval a měl jsem helmu, že jo, samozřejmě povinnou, tak jak jsem se naklonil, aby jsem velmi zvědavý, tak ta helma těch posledních 30 metrů dolů spadla a tam se roztříštila. Toto je budova Atlasu, pozor, to je v nadzemí samozřejmě, ten Atlas je 100 metrů pod tou budovou a když jsem jezdil do CERNu ty první léta v
2007, 9, 10, tak to byla nevzhledná betonová, hnusná, vošklivá budova. A v roce 2011 tam přibylo lešení a byl tam takový sprayer, takový kluk, který tam pořád stříkal, matlal barvama. Jsem si říkal, pro boha, co to tady dělá, to už ty sprayeři se dostali až sem. A pak jsem zjistil, že on tam kreslil tohle sto, to je snímek už z loňského roku, kdy tam kreslil vlastně model toho atlasu. A tady na tom si uvědomíte možná, jak je to veliké, ještě lípe, než kdybych vám říkal, že je to obrovské, protože to, jak tady je nakresleno na té budově, muselo být zmenšeno. Ten atlas je ve skutečnosti větší. Tohle je snímek už vnitřku atlasu, kde vidíme třeba supravodivé magnety, toto je ten kanál, kterými přilétají částice, je to rozebraný, to pak celý je složený dohromady. Ještě jeden pohled na atlas. Možná to vrátím. Tady takhle odsud dolů se mi skutálila ta helma. K naprostému zděšení všech. Ale prý jsem nebyl sám. Toto je záznam jedné ze srážek, která vedla k objevu Higgsovy částice. Ten objev je ovšem statistický, na to bylo potřeba obrovské množství srážek, ze kterých se to vyhodnocovalo. Ten druhý detektor, na kterém byla Higgsova částice objevena konkurenční skupinou, je Compact Muon Solenoid. A to je moc dobře, že to objevili dva detektory, že to bylo potvrzeno nezávisle na druhém detektoru. Ty červené vlastně bazmeky, to jsou zpětná vedení supravodivých magnetů elektrického proudu. A tady vidíte snímek vlastně rozebraného Compact Muon Solenoidu v době, kdy se stavěl, čili jsme na povrchu Země v montážní hale a tohle to se pak spouštilo dolů a skládalo dohromady. A tady jsem požádal Davida Břeně, který učí na jaderné fakultě, aby mi tam zapózoval s zapalovačem, abych pak mohl ukazovat, jak je to veliký. No, teď vím, že to byla totální blbost, protože ten zapalovač není důležitý. Ten David má přes 2 metry a myslím, že jako měřítko stačí on sám a že žádný zapalovač v ruce mít samozřejmě nemusí. Opět detail srážky, která vedla na produkci Higgsovy částice. Toto je výpočetní, vlastně nechci říct středisko, jsou to reky, ve kterých se shromažďují data. Těch dat je tak obrovské množství, že jenom malá část se uchovává, jenom ta část, která je podezřelá, že tam budou zajímavé výsledky, není v silách a kapacitě toho výpočetního střediska, aby se uchovávala všechna data. Tohle je řídící centrum, ovšem takové pomyslné. Každý ten detektor má nad sebou budovu, ve které se řídí ty experimenty, a pak je řídící centrum, které má 4 takové velké stoly, u kterých se šéfují ty 4 experimenty Atlas, Compact Muon Solenoid, Alice a LHCb. A ten stůl uprostřed, který zdánlivě vypadá tak osiřelý a že je na nic, ten je úplně nejdůležitější stůl z celého CERNu, protože tam se vodí státní návštěvy. A oni, když tam u toho sedí, tak mají pocit, že jsou v centru dění, že jo? Protože kolem jsou ty 4 řídící střediska, tak tam třeba byl náš Topolánek a jiní exoti. A jinak je teda ten stůl úplně na nic, ale je to nejdůležitější stůl z celého CERNu. Co se týče vlastně udělení té Nobelovy ceny, tak je velmi zvláštní. Objev byl v roce 2012, byl ohlášen 4. července na Den nezávislosti, předpověď v roce 1964, čili trvalo to téměř půl století. Díváme se na 2 záběry šťastného Petra Higgse. Ten druhý záběr je už, když ví, že byla Higgsova částice objevená a dokonce to dojatě oznamoval. A pár posledních záběrů.
oba ocenění, François Englert a Peter Higgs, to je velmi zvláštní, přestože objevili ten mechanismus, jak částice získají hmotnost, tak se nikdy neviděli, nikdy se nestýkali. Englert je Belgičan, Peter Higgs je z Velké Británie a poprvé se vlastně uviděli v tom roce 2012, až když byla ta částice, kterou předpověděli, objevená. Je vidět, že si teda měli rozhodně co říci. Pár ještě záběrů šťastných oceněných a přednášku bych zakončil tím, abyste také viděli, že vědci nejsou žádní suchaři a vědec takového formátu, který získal tu poslední Nobelovu cenu, Peter Higgs, zapózoval novinářům, zabalil se do jakéhosi závěsu a dělal na ně krásné opičky. Takže myslím, že to je dobrý závěr dnešního vyprávění a děkuji vám za pozornost.